Tak já vás taky chci zdravit z tohohle místa. Dneska je něco o Royal Rangers, o tom, že se s dětmi scházíme. A já bych chtěl začít biblickým veršem. A to je první s Tesalonickým 5. kapitoly 18. verš. Za všech okolností buďte vděční, neboť je to Boží vůle pro vás v Kristu Ježíši. A já bych chtěl tuhle sbírku, nebo tenhle report začít trošku jinak. Poprosím Aničku se Šímou. A my jsme si s dětskama pro vás připravili dárek. A děcka to ušili, naplnili a jsou to srdíčka. A proč tenhle verš? Ne, že máte být vděční dětem za ten dárek, ale Kristu, který za vás zemřel. A až to srdíčko někdy uvidíte, tak si to můžete připomenout a můžete se modlit za děti. Jinak jako Royal se scházíme třikrát v týdnu. V pondělí máme šachy ve Šluknově. Aničko? Tak scházíme se ve Šluknově, kde máme šachy každý pondělí. V úterý se scházíme se staršíma dětskama u nás, kde probíráme teď momentálně starý zákon. A každý pátek se scházíme u baráčníků na schůzkách. Teď momentálně, když můžeme, tak jsme venku, trénujeme ringo, protože před náma bude ringo turnaj. Jinak se snažíme zapojovat mladí a ty si tam připravují takzvaný hřebík. Kdyby rodiči nevěděli, co to znamená hřebík, tak je to krátký úderný slovo, kde zazní jeden verš, jedna pravda, jedna modlitba. Je to maximálně na 3 minuty, aby to bylo pochopitelné pro děti. Jinak se snažíme dělat zkoušky tematický, takže jsme měli měsíc vaření, tak jsme vařili, dělali jsme pizzu, dělali jsme nějaký šneky, nějaký pomazánky. Pak vyráběli jsme letadla, lodě. A teď jsme měli měsíc šití, tak jsme šili srdíčka. Byl jsem překvapený, že děti u toho vydrželi. Tak a před náma teď jsou takový větší akce, kdy... Jo, děláme ještě víkendovky, přespávačky ve zboru a tady jsme byli se staršíma dětma na Vysočině ve Srubu, kde není elektrika, voda, signál, kde si museli naštípat dříví. Měli tam různé aktivity, pekli indiánský chleba, který se nedal jíst a podobně. Tak, tady to je první, co nás čeká letos, tak je to bitva. Je to na Vysočině, schází se tam čím dál tím víc royalistů, v kostýmech s klackama, běháme po lesích, mlátíme se tam, hledáme poklady a je to taková zážitková akce pro dětská od 10 vejš i pro dospělí. Je to v křídlech, je to v černu, tak stačí kožený kostým, jezdíme za Skandejce, už jsme to asi 6x vyhráli. Můžeš dál? Tak, čeká nás ringo turnaj teďkon, je to největší akce Royal Rangers v republice, kterou pořádáme jako Royal. Každý rok se tam schází už 25 let, nebo po 25 let vždycky víc dětí, začínali jsme na nějakých 70, dneska máme zatím zaregistrovaných 750 dětí a mladých lidí. Křižanově probíhají tam každý večer 3 shromáždění, kde se káže Boží slovo, kde jsou chvály od nejmenší pro největší, jsou rozděleny podle věku. Máme tam postavený ohromný stán, chystáme tam velký koncert chvál, kde bude hrát Mozaika z Hradce Králové. Jinak ringo turnaj se poněkud transformuje na Royal Ranger Camp, aby tam nezdíli jenom děcka, který hrajou ringo, ale aby tam bylo vyžití pro ty ostatní. Děláme den otevřených dveří. Takže se tam můžete kdykoliv přijet v tu sobotu podívat. Bude tam i prezentace armáda, policie, VZP a další různé složky, které tam máme pozvaný. Armáda už nás zařadila do pravidelných svých prezentací, takže jsme docela stoupli. Tak, blíží se nám taky tábor. Letošní tábor máme na cestu kolem světa za 80 dní. Přihlášky budou do 14 dnů na skupině. Kdyby vás zajímalo, co se děje na Royale a různé fotky ze schůzek a podobně, tak se můžete přidat do skupiny Royal Rangers a dorost. Tak jinak.
To je fotka z loňského tábora. Loň jsme měli westernový tábor. Letos budeme putovat světem, takže tam budou různí Číňani, Japonci, Američani, Indové, Egypťani a podobně. Letos to bude na kostýmy náročnější. Tak a samozřejmě, že všechno něco stojí a proto bych chtěl poprosit i o sbírku, ale víc než o ty peníze a to, že tady něco vybereme, bych chtěl poprosit o modlitby, protože potřebujeme vaše děti, potřebujeme moje děti a je to naše budoucnost, aby oni mohli poznávat Krista a jít po Boží cestě. Tak jestli dovolíte, tak vás poprosím, jste se postavili a můžeme se za ně pomodlit. Bože, já ti děkuju za tu spoustu dětí, která je tady kolem nás a že jim můžeme sloužit. Že jim můžeme předávat tebe a ukazovat jim cestu k tobě. Aby tím průvodci na té cestě za tebou.